Bobino. Bobino. Bobino, furt, v noze, zpátky. Bobino, no ty jedna, no to uvidíš, no počkej, no počkej, jdi pryč. Že se nestydíš tak. Fanny, nepůjčila by si mi tvoje klíče, já jsem si svoje zabouchla a mám tam řemínek. Už houkal osmý vlak, ale je teprve sedm. Co to tady? No, no ne. To jsem si mohla myslet. Proč nejedeme? Já to věděla. Tomeček šláp na hortenzí. Plot mohl natřít každý. Nebylo třeba brát Tomečka. Nekřič, ať tě neslyší. Kde je? Tady. A to se zpamatuje. V těch kopřivách. A pošlápaná. No, potřebovali bychom mužský svý domácího, aby věděl, kde co je. Ale prosím, a měl o to zájem. Přece kvůli natírání plotu naši Hermínku dovdávání nutit nebudeme. To teda ne. Ale tak jsem to nemyslel. Vždycky to tak myslíš. A ne, aby si zase Hermínce něco říkala, až přijede. Co pak vezeme v tom pytli? Pár švestek pro paní pokladní. Ale ona má taky zahrádku. Na francouzskou parfumerii nemám. Ukaž, já to vemu, když tě bolí to koleno. O ten vozejk se mohu alespoň trochu opřít. Fanny, kde máme ty kanistry? No včera jsem ti říkala, aby jsi se připravila pod kůlnu. Já je tam mám připravený. Andělko, přece mě tu nenecháš stát na silnici samotnou s tímhle. Tak co budeme dělat? A stejně jdeme pozdě. A tak já potom skočím k pumpě zvlášť. Já jsem snad zapomněla doma peněženku. Vracet se nebudeme, že ne? Tak to už tam snad vůbec nemusíme chodit, jenom s tímhle. Tak já jsem tady hned, jenom prosím tě, na mě počkej. A tady máš Bobinu, bude tě hlídat. Hlídej. Bych aspoň věděla, kam jsem dala peníze na naftu. Dobrý jitro, slečno. Dobré jitro. To bude nějaký pes obrana, že jo? Thank you.
Bobino. Bobino, no počkej, kde máš kalhotky? Co jsi udělala s těma kalhotkama? No hledej, tady nejsou, tady taky nejsou. No kde jsou kalhotky? No Bobino, ty si tomu dala. Tohle je vaše? Já to hlídám, nebojte se. Tady nemůžete stát. Kdyby přijel nákladák s pivem, tak vám to povalí. S pivem? Takový hezký zdravý mládenec by měl spíš hlídat, aby tady pivo nevykládali. Víte, na kterém jsme místě ve světovém žebříčku konzumace alkoholu? Podívejte, paní. Já vím, vy za to nemůžete. To by vás nevzali k policii, kdybyste konzumoval, že? Kam to vezete? Do spořitelny. Paní pokladní, vezují švestky. Paní Svatoňovou znáte, ne? No jo, ale spořitelna má ještě zavříno. A to je právě chyba, už měla mi dávno otevříno. Otvíráš v 8 hodin. Jenže tyhle hodiny jdou pozdě, vždycky. Měl byste na to upozornit. Já mám 8:10. Já mám 7:30. No, vidíte. Kam to mám odníst? Tady do průjezdu. Jste moc hodnej, pane strážmistr, jestli se nepletu. Jo. No tedy. No. Dobrý jutro, pane Bouče. Dobrý den, paní Horáčková. Pojď tak, sedni a čekej. Pane Bouček. Prosím. Tady máte peníze. A jako obvykle naftu. A až pojedu zpátky, tak já si to vezmu. Dobře, paní Horáčková. Bobino! Bobino k noze! Kde máš Bobinu? Sláva na zdar výletu, usměju se na tetu. Teta tam, teta tu, tetám hlavu popletu. Míšo, prosím tě, slib mi, že se nebudeš před tetičkami vyjadřovat hudbou. Slibuješ mi to? Kam jsme došli, kdo to ví, tety nám to zodpoví. Tetám padneme do tenat, budeme si pamatovat, že ulice nese jméno podle tety. Teta nová. Míšo, pojď mi pomoct, prosím. Co? Pomoz mi. Jo. Pěkný baráček. Dort, a prosím tě, zavři. Jsem tam nechala. Jo. Počkej, zavři, no. Počkej, teď asi nejsou doma, ale to jde otevřít. Já se snažím, že to je pro mě vajíčko. Ale tady jde. Co to děláš, prosím? Jo, co to dělám, tě. Pojď, to jde otevřít, tudyhle, to musíš se takhle. No. Dobrý. Míšo, já tě upozorňuji, aby si se choval slušně. Aua. Pojď. Nechoďte tam na tu zahradu radši. Vidíš ty macešky? Hop, přeskoč, no pojď. Pojď za páničkem los. No. Michale, co to děláš? Utekl jsem si jabko. Prosím tě, Michale, co ti to napadlo? To je strašně vzácná jabloň. Má každý rok jenom 5 jablek. To si píš, že teta to má spočítaný. Vrátím. To je jednoduché zde, že prosím, podívej se, no, zde. To je daleko lepší než předtím. To, co, to je paráda, co? Je. Hele, šnek.
čem to šlapeš? V kopřivách, ale mě to nevadí. Já jsem obutej. Ačkoliv se to tak nejeví, zahrada je plná vzácných druhů a nešlape se nikam. Tomeček odvede tady jednou z ochoty postekal kopřivy a ukázalo se, že mezi nimi bylo 18 bílejch lilí. Nepřeji si dostat se do postavení Tomečka. Michale, prosím tě, až od dneška si pro tety vůbec neexistoval. Dneska se poprvé objevíš a všechno záleží na tom, jak. Já to chápu. Já se tu vlastně jako znova narodím a na tety začnu působit jako nemluvně. Macešky! Macešky, zvedni se. Macešky, co to děláš? Doma se přece nesedá, no. Ona tě ta tvoje ležernost přijde, víš, až se tety dovědí, že máme před svatbou a že jsme jim to neřekli a ty, že nejseš profesor latiny a přesto neumíš opravit pumpu. Ale mám osobité kouzlo, zvláště pro starší generaci a potenciální tchýně. Ušlechtilé dámy. Ne? Stářenky moje. Taky ne. Tety moje! Dovolte, jak vás požádám ruku vaší kmotry. Co to povídám? Vaší vnučky. Neteře, co? Kde máš kytku? Snad by se tady něco našlo. Tady? Tady určitě ne. Zajíček. Tak vynes dort a jeď pro kytku. Okamžik. Co to je? Půlka by stačila, ne? Říkala si, že jedna teta má cukrovku. Teda já to tvoje zvíře snad přetrhu. Ale mysl zůstal celý. Pes není lovecký. No. Takhle. Jedu. Papusinko. Jo. Papusinko. Aspoň kdo bys byl zpátky, než se tety vrátí. Teto, tohle to léto budu s mou podobou. Zahrádky ozdobou. A nezpívá! Tomeček. Dobré jítro, slečno. Pozor, ať mi nešlápnete do těch švestek, nebo to dopadne jako s tou hortenzí. Ano, ano. A zapomněl jste zamknout. Aha. Vy tady něco opravujete? Ne. A to už končíte? Ne. Nebo začínáte? Já už běžím. Který blb to jsem takhle postavil. To nebylo na vás, prosím, slečno. Prosím vás, jděte o těch švestek. Mohu vám nějak pomoct? Vy ne, pane Tomeček. Ne, tak nashledanou. Promiňte. Hledám majitele psa mužského rodu, vys vystavené foto, ať laskavě sdělí adresu, informaci odměním, o štěňátka se postarám, značka, mám fenku. Tak co, pane vedoucí, nic? Je mi líto, paní Horáčková, pořád nic. Taková starost, víte, ono to dost pospíchá, pane vedoucí. Ano, vždyť já se taky snažím, paní Horáčková, i když jsem na to sám. Víte, ono to nevypadá. Ona je to vzácná rasa. Fanny to dost podceňuje. My vlastně ani pořádně nevíme, jaká to rasa je. Bobino, fuj! Jedeš? Takovej vošklivej. No, a proto hledáme stejného partnera. Jej. Peníze. Bobino, pojď honem, nebo dostaneme. No vidíš, paní pokladní tady ještě není. Já věděla, že pospícháme. Zbytečně. Co to je? Tomeček nám rozkopal švestky. Tomeček, co by tady dělal? To bych taky ráda věděla. Faninko, nerozčiluj se, já přinesu novej pytel. Žena i žabka je v lásce vratká. Podlehne jedině. Jedině k vědině.
Hello, tebi nesu vám květy, něžný věty, říkám něžnou květinou. Proboha, co se tady stalo? Paní Svatoňová, přivezla jsem vám trochu švestek, že jste taková ochotná. Jsou moc pěkný. To vám děkuju. Ono se letos hodně urodilo, že jo? Já to vím podle naší zahrádky. Andělka hned přinese nový pytel. Já to dala do papírového, ale mladý Tomeček nám to rošlá. Toho přece znáte, že? No, no, no. Každý rozměr ženské krásy před cukrárnou říci dá si mistrál. Ať má třeba formy laně, kousek cukru vezme z dlaně mistrál. Pro každou tekyčku koupil jsem rakvičku. Rakvičku, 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 rakvičku se šlehačkou. Krásně ozdobí věnečky žloutkový mistrál. Jak je to možné, že měl klíč od dvora, to nechápu, když vy ho neznáte. Že by tady něco spravoval? On je totiž instalatér. Pořád u nás něco opravuje a pořád něco nefunguje. Ale Herminka na něj trpí. Znáte přece naši netes, jo, Herminku? Jo, jo. No, nechala nám nabarvit plot a on nám šlápl do hortenzí. Paní Horáčková, já musím do skladu. Já potřebuju jenom maličkost. Tak pojďte dovnitř, počkáte mi tady v krámě, já se hned vrátím. Dobře. Dobrý den. Dobrý den. Máte Ameriky? Já Ameriky vůbec nevedu. Zkuste to v hospodě dole na náměstí, jestli už mají otevřeno. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. Zapálím si vonou cigaretku, sloup dýmu vyvinu, a pak jednu nebo druhou tetku k srdci přivinu. Bobino! Bobino! Jeho tatínek jednou vybíral na tombolu a přistihli ho, jak si strkal bankovky za futro kabátu. Pak jeho žena rozhlašovala po vesnici, že ho hlídají, protože se chce věšet. Tak ho neudali, ale ten mladý. Tak mi to můžete dát, slečno. Andělka přinese nějaký pytel. Ne, já myslím ty peníze. Aha, hned to bude. Co chcete? Sem teta tam, v obě v náruč pojmu, a pak jim udělám ze života vojnu. Teď jsme se tak pěkně sešli na švestkách, co paní? Vrahu! Kde se moje peníze? Vrahu, pomoc! Nebo jste ho! Nebo zavolali se mé! Oni chce zabít! Pomoc! Ta ženská se zblázila, pomoc! Bobino, to je fešák, co?
Je to jste ví, že ano. Vy jste naše spása. Vážně, děkuji srdečně. Vy nevíte, co jsme se vás nahledali? To snad ne, opravdu. Nepovídejte. Že vy už jste byl v drogerii a že jste to čet. Čet, ale nedočet. To jsem psala já. Gratuluju, gratuluju, srdečně gratuluju, ano. Tak co myslíte, dáme to dohromady? Co? My dva? No jistě, ale kde a jak? No tak hned to nebude. Já musím skočit nejdřív pro sestru do spořitelny. Ano, do spořitelny, ano. Kam? Do spořitelny. Tak vy máte sestru ve spořitelně. No to bude Fanny koukat. No to bude. Ale Hermince to neřekne. No. Pro Hermínku to musí být překvapení. A ne, abyste mi ujel. Jak bych mohl teď... Jak bych mohl... No jistě. Dovolení. Prosím vás, pusťte mě. Děkuju pěkně, děkuju. Kam pak? Není ta moje sestra. Kde? Ve spořitelně. Je? Já s ní musím mluvit. Jenže dovnitř nemůžete. Pane vedoucí, vy nic nevíte? Vykradli spořitelnu. To snad není možné. Pane vedoucí, prosím vás, pojďte tam se mnou. A co já s tím? Fanny je těžce raněná. A oni mě tam nechtějí pustit, pane vedoucí. Ach, tak to je něco jiného, když je to tak, tak to pojďte. Zaměstnanců státního statku bylo uloženo 149 131 korun a 20 haléřů. To je dneska mládež, který má 150 tisíc a on se se mnou rve kvůli pár korunám. Tak vezmu peníze a jdu. Proto ještě nemusel na paní Svatoňovou střílet. No to vypadá na někoho z místních, že o těch mzdách věděl, ne? Místního bych poznala. Toho chlapa jsem nikdy neviděla. Není vyloučeno, že jich bylo víc. To bych jich musela víc vidět. Zeptejte se toho mladého strážmistra, co tady hlídá pivo před hospodou. Kdyby hlídal spořitelnu, mohl ho chytit. Říkáte, že zloděj použil zbraň. Jenomže my jsme žádné stopy postřílení nenašli, paní Toufarová. Já nejsem daná. Prosím? Nejsem paní. Nemám na ten titul právo. Promiňte. Mizera! No něčím nás bouchnout musel, když to paní pokladní nevydržela. Už je tady. 1000 korun je pryč. Myslíte, že mi spoříte na ty peníze nahradí? Ukradli mě přece tady. Klid, to se všechno vysvětlí. Tak andělka tam mi dá. Já musím za ní. Paní slečno Toufarová, musíte tu počkat. Andělko, měla jsi pravdu. Měli jsme ty peníze uložit už včera. Prosím vás, tohle tady nemůžeme. A co ti udělali? Vešel bych se tam taky, tady stojím v povídle. Soudru kapitáne, prosím. Prosím. Uvolněte, prosím, ten vchod. A pomalu. Tahle paní tu musí zůstat, pochopitelně sama. A ostatní pryč! Tak, kde pak máme zloděje? Pachatel unikl. Ale, to vám přidělal práci. A kde je pokladní? Odvezli sanitkou. Úder tupým předmětem do levého spánku. Zatím je úplně výpovědi neschopná. Na základ. Tak to znamená, že zatím nemáme žádné svědky, co? Máme, soudru kapitáne, jestli dovolíte. Toufarová Františka, narozena 17.4.1903, svobodná. Čeho přišel nemůj zadek? Musel to mít vymyšlení dobře, protože si natáhnul něco přes hlavu. Ale zřejmě nepočítal s tím, že tam paní Svatoňová nebude sama. Já jsem byla v tu chvíli schovaná pod pultem. Jak po ní vystřelil, vrhla jsem se po něm. Štěstí bylo, že mi tady pan strážmistr pomohl ty švestky.
Zřejmě mu po nich ujeli nohy. Baba udělala kazu sama. Ne vám, jemu. Prostě už nestačil po mně vypálit. Ale jak padal, strhl mě sebou. Takhle. Pani, prosím vás. Asi padnul na mě, protože jsem chvíli byla jako omráčená. Když jsem se vyrvala, už ten hadr na obličeji neměl. Toho vyděsilo a pryč. Byla by ho určitě dohonila. Ale vy jste postavil ty švestky do toho průjezdu tak nešikovně. Dovolíte, slečno Toufarová, mé jméno je Jedlička, kapitán kriminálního oddělení. Byla byste tak moc laskavá a ukázala nám to tam přímo na místě. Prosím. Buďte tak moc. Jsem tam k dispozici. Jste kdo? Já jsem sestra Horáčková. Těší mě. Bratr? Ne, to je náš přítel. Pan vedoucí tady vedle z drogérie. Fajn. Pane vedoucí, buďte tak laskav a postarejte se tady o paní. Paní, že? Ano, já jsem vdova. O paní Horáčkovou, děkuju. S těma švestkama se vám to teda povedlo. Slečno Toufarová, prosím. Pochopte se, prosím vás. Vy byste pachatele poznala? Samozřejmě. A můžete nám ho popsat? Gauner. Na první pohled zločinecký typ. Balíme! Balíme! Jedeme domů! Lež mě rozdílou! Prosím tě, nebrni! Kdo? Tety. Tety. Já vím, proč jsi mě neukázala. Probohat... Lední medvědi se zblízka taky neukazujou. Michale, co se stalo? Podvodnice. Říkala si, že jsou takový roztomilé cáklí, že dělají takový podivínský dojem. Jo, ty dělají dojem, že zrovna vyvalili dveře od blázince. Počkej, Michale, tobě někdo musel něco napovědět. Co, prosím, kdo mě napovídal, ještě teď se mi třesou kolena. Co mi napovídal, jenom někdo chtěla škrtit na mě, chtěla na mě peníze. Která si se mi něco chtěla zdít přímo před trafiku na veřejném prostranství. Jdu. Zbavím, květinový ráj. Zahrad mých snů. Michale, prosím tě, můžeš mi nějak soudně vysvětlit, co se vlastně stalo? To je škoda, že jsem ti ho nemohla ukázat. Takový slušný člověk, to se dneska nevidí, a krasavec, sympatický, s vychováním a s autem. I ten pes vypadal tak nějak ušlechtile. Bobina ho viděla skrz sklo, viď? Však oni z toho síčáka ty peníze dostanou. Ten jim neuteče. Ten to má vepsaný v obličeji. Je, podívej, co mám. Tady je číslo auta toho pána. Taky jsem se mohla toho kapitána zeptat, jestli tam budu muset zůstat přes noc. Ale on se určitě vrátí, když viděl, že mám vážný zájem. Andělko, já se tě nechci dotknout, ale já mám teď jiný starosti. Uvědomuješ si, jaká teď na mě leží zodpovědnost? No ale proč jsi utíkal, prosím tě? Proč jsi utíkal? To se přece dalo vysvětlit. Nedalo, Hermínko. Nedalo. Ona mi i byla. Já si přece nemůžu dovolit veřejnou ostudu, když jsem si vzal volno kvůli tomu žlučíkovému záchvatu. Tady prostě hrozila ostuda okresního formátu. Michale, to není možný. Ty jsi prostě dostal do docela normálního nedorozumění s tou svojí lehkomyslností, no? No jistě, tak lehkomyslně jsem byl to je pravda. Celý život jsem si říkal, vezmej si starou, šerednou, opuštěnou. Jenže to jsem lehkomyslně dodržel. Ty nebudeš opuštěná nikdy, ty ne. Tety jsou věčné. A od těch dvou už Goethe psal. Michale, jsi velmi rozčilený, zřejmě si zase provedl něco hrůzostrašného, ale já se na tebe nezlobím. Ano, jistě. Teď, hele, jestli mě máš trošku rád, tak sedni do auta, odjeď do lesa, tam si lehni do křoví a počkej tam tak dlouho, dokud pro tebe nepřijdu. Já to zatím zařídím, počkej. Ale rychle, tety už jdou. Kde je les? Tam. Kde je neústí les? No tam. Tam, ano. Ano, jistě. Pa. Pa. Hermínko, jak to, že jsi přijela už dneska? No, náhodou mi to vyšlo. To je dobře, že jsi přijela, holčičko. Co se stalo? Našla jsem ženich. Milá Hermínko. Pro Bobinu? Aha. Milá Hermínko, tvoje teta se podruhé narodila. Málem se mohla být mrtvá. Přepadli spořitelnu, pokladní málem zavraždili a naše Fanny chytila vraha. Takhle se podržela. No nakonec se mi výškup, ale už jdou po něm. Teď se nemohu zdržovat, přijde pro mě kriminálka, jedeme do města.
Já jsem korunní svědkyně. Při mé smůle je konečně možné, že jsem se i já dopustil chyby. Projevím se jako oduševnělá osoba, která, i když teta je blázen, v žádném případě nerozšíří řady těch šakalů, kteří bez ukojení štvali celý život. Co koukáš? To je fakt. Trháte tíčko. Vím, že jste měla těžký život. Nikdy jste nepoznala bezpečný záliv rodinného štěstí, což ve vás vyvolalo zcela pochopitelnou averzi vůči mužům. Protože my jsme pěkná sebranka. Trháte tíčko. Já jsem ten, který k vám přichází, aby vám to všechno vynahradil. Dobrý, co? Pojď, jdem na to. Můžu vám přidat, pane kapitáne, trošku zavaření? Tu jsme spolu dělali. Děkuju. S Hermínkou. Já mám ty houbičky, aby... Naše Hermínka je pořád sama. Ta nepotřebuje vzdávání pospíchat. To víte, taková krásná holka, ta si může vybrat. A je to jediná dcera, po nebožce sestře. Tohle tady všecko zdědí. A když vy takhle o pachateli nic nevíte, je možné, abyste ho našli? Co možné? Je to nutné. Paní Horáčková, kde vy jste byla během loupeže? V drogerii. Pan vedoucí mi to může dosvědčit. To je ten pán, co jste s ním byla před spořitelnou, tak? Ano, přišli jsme tam až po loupeži, všichni to viděli. Můžeme jet. Nechcete se napít ještě víc na naší herbí? Já jsem ve službě. Já jsem panu kapitánovi tady připravila trošičku sebou. Ale slečno to Farová, prosím. Ano, pane kapitán, to je od srdce, promiňte. Sem? Tak jdeme. Děkuji vám. Tak, prosím. Naschledanou, Hermínko. Faninko, prosím tě, dej na sebe pozor. Máš kapesu? Naschledanou. Naschledanou. Hačáš? Naschledanou. No, konečně si můžeme v klidu popovídat. Kdo pak? Já tady nemůžu zůstat, já jsem přijela jenom na chvilku, mám službu. Ale to si se mohla svést s nima. No, ale já jsem to nechtěla teď Fanny komplikovat, víš? Naše Hermínka umí taky výborně nakládat zelí a okurky. Vy jste ženatý, pane kapitáne? Ne. Tak to andělka správně odhadla. Dala vám ty čísla? Jaký čísla? Já jsem věděla, že na to zapomněla. Připomeňte mi to, příště vám je dám. Podle nich byste ho mohli chytit. Já jsem jednou četla, že odhalili celou bandu podle čísel bankovek. Vy máte čísla těch bankovek, co jste dnes ukládala? Já si je vždycky píšu. My se vracíme, ale to je smůla. Mám tedy vás tak rád a kvůli vám se dám otetovat, nebo snad za svůj plat estetičky, eticky vytapetovat. A hlavně nespívat. Michale, co tady blbneš, vidí? Já tě hledám v lese. Hele, já to teď tam odpustil. Ne, co to děláš? Zemi! Pojď, nech zemi! Těch zemi! Můžeš, nech těch zemi! Musíš, ne, zemi! Pojď. Hledá tě kriminál. Proč? Proč? Kromě tety byla ve spořitelně ještě vykradená kasa a zastřelená pokladní. Yeah. Vzpomeň si, co jsi četla. FL Věka, ale to už jsem prolistovala. Nemohl to sežrat ten tvůj pes? Hlídáš ho? To záleží na tom, na co si čísla těch peněz napsala. No, neustane. Já všecko ztratím. Fanny mi raději nic nedává. To víte, pane kapitáne.
Ona andělka ztratí, i co jí nedám. Slyšel to, Farová? Zatápila jste dneska? My topíme naftou. Prosím tě, můžeš mi říct, proč si to tomu detektivovi nevysvětlila? No, když tata Fanny to líčila tak věrohodně a nikoho jiného kromě tebe neviděla. Co tím chtěj říct? Míšo, prosím tě, uklidni se. Teta říkala, že žádný otisky prstů nemají, to znamená, že tvoje taky ne. Stopy si po sobě žádný nenechal, tak se ti nemůže nic stát. Nehledě na to, že toho, kdo to udělal, toho chytí. Podle čeho? No. Kapitán říkal, že ho chytí vždycky. Podle čeho? No podle tvý podoby ne. To, jak ty vypadáš, to by teta nikdy nedokázala vylíčit. Co? Co to ty jsi, Bardotka? No, pane kapitáne, tak nějak vypadal. On se tak podivně šklebil a měl takový zločinecký oči. Ale tohle nesmysl, to oko neměl přece pod uchem, to měl normálně v obličeji. No, a vlasy měl taky jako gauner. Ne, tak hezkej nebyl. Ta lumpárna mu prostě koukala z pohledu. No, tohle už je lepší. Pusu měl takovou zaškoudlou a nos jako bambuly. No, už to začíná být podobný. A bradu měl takovou protáhlou, uši jako plácačky a vlasy prostě na blbečka. Jenom že celý takový rozcuchaný, kolem dokola hlavy. No, ano, to je on. Máte nesporně fantazii, toho člověka bych skutečně rád našel. Jsem zvědavá, co řekneme panu kapitánovi, že nemůžeš najít čísla těch bankovek. Za chvíli pro mě přijede. No, ale ty jsem hledala včera. Dnes hledám číslo toho MVčka. No to je tvoje jediná starost. Máš v hlavě psí avantýry a tady jde o lidský život a o našich 1000 korun. Ten tvůj sympatický milovník zvířat, který se tak najednou ztratil, mohl klidně být lupič. Ale prosím tě, Fanny, vždyť se ho popsala jako zrůdu a tenhle pán byl krasavec. Tvoje představy o kráse. Znala jsem tvého muže. Jep. Lojzíčku, slyšíš to? Tohle jsi si nezasloužil. Co pak je, slečno Toufarová? Andělka, ona pořád s tím psem. My tu máme vážné starosti a ona pořád, že včera viděla v autě nějakého psa, jako je Bobina. To já chápu, já mám taky rád psi. Ale ona ho viděla po té loupeži za spořitelnou v autě s nějakým pánem a já jsem jen tak prohodila, že by to mohl být ten lupič. A ona se hned urazila a utekla. My se zase vracíme. Tady vám něco vypadlo. To jsou čísla těch bankovek, co Andělka ztratila. Ukažte. Bobino, kam šla panička? Kde máš paničku, Bobino? Tak paní Horáčková tvrdí, že ten pes v autě vypadal úplně stejně. Ona totiž hledá úplně stejného. Ona říká, že je to vzácná rasa, která není ještě známa. Tak, Bobinko, pojedeš na vejlet. Ten Zarek, to je jako špic. Uši má jako kníráč. A barva něco mezi setrem a dlouho se s tím jezivčíkem. No. Ocas jako český fousek, oko drozda. No to není popis, to je rasový guláš. Nech to! Já bych se držel rozměru. Výška? To, co tu děláme, je blbost. Ať zavolají odborníka. Dobrý den.
Jak jste mě tu našel? Já už jsem ale zasnoubenej. S touhle. Teď? Děti moje, to je radost. Mě to budete povídat. To bude faninka koukat. Hermínko. Tak ty už nejsi dítě. No, teď já myslím, že by se to nemělo Fanny ještě říkat. Víš, jaká ona je zásadová přes tu morálku. Jaká pak morálka? Fanny tomu vůbec nerozumí, ta neví, co je tomu stejný. No, právě. A co když se jí nebude Michal líbit? Jo, to bych se na to podívala, Michal. Míša. Tak ty se jmenuješ Míša. Vždyť je to krasavec. Já jsem Fanny hned říkal, že se mi líbil, když jsme se potkali u kostela. A to jsem ještě nevěděla, že jsi náš, Míšo. Dovol, Hermínko, ať si na něj sáhnu. Fanny je tak popletená z toho korunního svědkování. Říkala, že by Míša klidně mohl být i ten lupič. No, právě. No, právě. Můj ty bože, ona to může strašně zkomplikovat. Spořitelná, loupež, Míša s autem, ujel. Vždyť ona to může i udat. Děti moje, já jdu, já ji musím hlídat. No, tak to je čistokrevnej bořech. Tak fotky a po pejskovi se bude pátrat. Pěkně vítám. Ty si odjedeš, nikomu nic neřekneš a na mě tady všechno leží. Co pak na tobě leží? Celou tu dobu hledám marně číslo toho tvého žlutého auta. Ale to si hodná, Fanny, já už ho nepotřebuju. Ale policie ho potřebuje. Jak to? Protože ten tvůj fešák je kumpán toho mýho gaunera. Jak to vědí? Já jsem jim to řekla. Bobinu už zatkli. A podle ní budou hledat toho psa v tom autě. Ale můj bože, Fanny, to jsi neměla. Ten člověk s tím nemá nic společného. Ten člověk je ženich naší Hermínky. Ten pes je snad vymyšlený. Dobrý den, je to váš pes? Ano, ale je na řemínku, má náhubek. Jo, a tady je pytlíček. Ne, to je v pořádku. My stejně hledáme poněkud menšího. Vidíte, uši, ocas, všechno je úplně jinak. Tam se nějaký ztratil. Je to jasný. Ten můj lupič je někdo úplně jiný, než ten tvůj v tom autě. Mně se to hned nezdálo pravděpodobný, už podle toho, jak si ho vylíčil. Myslíš, že s ním Hermínka bude šťastná? To bys ho musela vidět. Tak Hermínka nás už teď nepotřebuje. Teď už máme vystaráno. Budeme se na ně jen dívat a budeme šťastní. A co když najdou Míšu podle toho psa? Musíme ho varovat. Teď hned. Ten pes musí zmizet. Chaloupko má rodná, konvalinky píle, vyplňte mi prosím přání pošetilé. Chtěla bych být vločkou sněhovou. Jedno kafe s vodou sodovou,
oblohou. Tobě letět modrou oblohou. Vždyť se sotva držíš na nohou. Jako myška vstoupit do tvých snů. Chci mít kočku a pak budíka. A to jen pro tebe má lásko, jen pro tebe má lásko, srdéčko se v ňadrech zaliká. Na tvém šátku chci být kraječkou. Já být mol, stanu se amantem. Hou, hou. Tvému domu budu cestičkou. Rigoli bych zalil asfaltem. Tobě budu růži stolistou. Zahradnické nůžky mám tak rád. A to jen pro tebe má lásko, jen pro tebe má lásko, aby si mohla nechat o mě zdát. Co ti to napadá? Slušná dáma si ve vinárně neodkládá nic, ani klobu. Slečno, kde bychom našli paní účetní Sklenářovou? Jo, to já vám nepovím, dědo. Dvakrát červený, dvakrát bílý, tři amáry. Nechceš prášek? Prosím tě, to už bych byl narkoman. Chtěla bych si s Vánkem pohrávat. To nás tedy čeká vichřice. Jedno deci a pět limonád. Sáčky jarním ránem trilko. Na to se rýmuje slepice. Chtěla bych být bílým obláčkem. Já bych se chtěl taky vypařit. A to jen pro tebe má lásko, jen pro tebe má lásko, abys mohla dál o mě snít, abys mohla dál o mě snít, abys mohla dál o mě snít. To je on? Co se tady děje? Míšo! Žanku, pomoct! Míšo! Tak, děkuju. Dobrý. Pozdravuj tety. Tety, pozdravuj. Jo, buď klidnej. Teti, neboj, Míša tě pozdravuje. Jdeme. Co? Andělko, já jsem ty švestky do spořitelny nosit neměl. No. Uvolněte to tady, prosím. Tak co je? Co je tady? Pokračujte, prosím. Podívejme. Míšo. Je. Kuku. Je. Hermínko, tak to je konec. Z toho se hned tak tvůj Míša nedostane. Teplé prádlo vynechystej. Vězení jsou prý teď vytápěna. Míšo, neblázni, tak přece máš čistý svědomí, ne? No, to mám, ale tady se nejedná o žádný psychologický průzkum, ale o to, na koho to hodit. No a teď v tom lítám já. Teď v tom lítám já! Míšo! Míšo, neboj. No a teď to mýkám já. Vem si, cože. Cože. Děkuji ti. Teď to mýkám já. Míšo, prosím tě, neboj se. Tetičky jsou při tobě. Jo.
Jedna mě viděla ve spořitelně, jaký beru peníze, a druhá u kostela, jak s nima beru roha. Vem si čajček. Míšo, Hermáneček. Děkuji ti. Lepší? Nejdřív jsem klepnul pokladní, potom tetičku, pak jsem tam nasypal ty švestky. Konečně se mi poštěstilo udělat kasu. No jo, Hřeček, 150 tisíc. Kde je těch 150 tisíc? Kde by byli? Kde je těch 150 tisíc? Míšo, někde tady budou. Kde je těch 150 tisíc? Já bych rád věděl, kde je těch 150 tisíc a 20. Míšo, zlomíš nám kaktus. Halíři. 20 halířů. Cože? 20 halířů. 20 halířů. 20 halířů. 150 tisíc. 20 halířů. Brata ze dvoru. Hospoda byla zavřená. Tady byly ty švestky. To mohl klidně udělat ten strážmistr, protože ten je úplně mimo podezření. Dobré jítro. Dobré jítro. Dobré jítro. Díky vám vracím jednoho nepřímého svědka. Už ji nepotřebujeme. Můžu dál? Paní Horáčková, našla jste číslo toho auta? Všecko jsem prohledala a jsem tak nešikovná, že jsem ho asi úplně ztratila. Snad, abyste si sednul, pane kapitáne. Děkuji. To je škoda. Jak vypadal ten člověk? No, spíš jako otlema. Ale jinak fešák. A měl kníry, to vím určitě. Jakéže měl auto? Snad žlutý, ale značku tu já nerozeznám. Soused Tomeček má taky žlutý auto a já ani nevím, jestli to je naše nebo cizí. No, to se nedá nic dělat. Tak vám zatím děkuju. A nezlobíte se na nás, že vás nezdržujeme, máme tolik práce. No nic, já se zase zastavím. Tak co? Jaká jsem byla? Co pak to? Ale já vím, kdo to udělal. Kdo? Tomeček. Tomeček. No tak, hledej, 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 kde máš pána, co? Kde bydlí páníček? No tak, hledej, hledej, běž, běž. Dále. Dobrý den, slečno. Pane Tomeček, vy jste byl v noci ve spořitelně. Měl jste klíče od dvora, nechal jste si otevřeno. Já a pánbůh jsme vás viděli. Nechal jste se svést hříšným pokušením. Slečno, já jsem vždycky věděl, že vy dvě jste nějak divně potrhlí. Přehlížel jsem to jen kvůli vaší neteři. Neotírejte se o naši Hermínku. S tolika penězi se neschováte. Ulehčete svému svědomí, odevzdejte ten revolver a přiznejte se. Nedopuste, aby jiní trpěli za vás. Bábo bláznivá, jestli někomu řeknete, že jste mě tam viděla, tak vás roztrhnu. Rána nedožijete a ven, ven! Teď jste se prozradil. Ven! To už tam nenaložíme. Co? Nenaložíme. Proč šeptáš? Kdyby na něj uhodila policie, tak bude zapírat. Takhle ho požene svědomí. Duševně to nevydrží. Jen aby. Thank you.
zvykne. Dobře, paní Horáčková. Nalej jim tam babám benzín, ať vylítnou do povětří. Copak, copak? Narušený sousedský vztahy? Já nevím, co pan Tomeček má. Nesmíte si to tak brát, paní Horáčková, že se ten psí ženich ještě nenašel. Ale jsou horší věci. A copak, Lupič? Už ho mají? To nebyl on, to se vysvětlilo. A kdo pak to byl? Místní Fanny ho poznala. A co policie? Fanny to nechce nikomu říct. Fanny si myslí, že by se měl přiznat sám. Ale neprozradíte to na mě, že jsem váš. Ne. Dej mi jet na krysy. Kdybych alespoň věděl, jestli ta bestie chce kofolu, nebo tady má opravdu známý. To je váš pes? Co? Můj pes? Já jsem to psa v životě neviděl. No. Je. Je. Mm-hmm. Tak mi ukážte občanský průkaz. Ano. Tak to bude pokuta. Za ponechání psa bez dohledu vodící šňůry, známky a náhubku. Za kolik? Vy jste se na mě nějak vyzbrojila, paní Horáčková. Já jsem si myslela, že nás chce zase někdo přepadnout. Slyšela jsem auto. Co, jak to? Jaké auto? Jak to přepadnout? Pane kapitáne, pojďte dovnitř. Čekáme na vás. Vidíte, pane kapitáne, málem jsem byla zavražděna. Cože? Zavražděna. Jak to? Takhle mě zřídil. Kdo? Ten váš Lupič. Mladej Tomeček, dneska přijel Fanny autem. Ale proč si myslíte, že je to ten Lupič? Protože jsem ho usvědčila. Fanny ho viděla před loupeží. Vylízal zrovna ze dvora spořitelný a měl klíče. A když jsem si na to vzpomněla, šla jsem za ním, aby se přiznal. A on mi vyhrožoval, že mě oddělá, když vám to řeknu. No, a celý den nás hlídal, nadával nám a pak Fanny přejel. Prosím vás, slečno, vy jste v tom autě poznala toho Tomečka? Ne, ale poznala jsem Tomečkovo auto. To tam máš. Máš jí dozadu. Co je? Je tu kriminálka. Zatracený bábě. Vem to za mě. Promiňte, že jsme vás vyrušili, pane Tomeček. Kapitán Jedlička. Potřebujeme jenom pár informací. Prosím vás, posaďte se. Prosím vás, kam jste jel dnes odpoledne svým autem? Já žádný auto nemám. Jak to? Vy nemáte žádné auto? Já jsem ho prodal před měsícem. Počkejte, mám to někde u sebe tady. Ne, to nehledejte. A už ho vůbec nepoužíváte? Ne, vůbec ne. Poslyšte, pane Tomeček. Prosím. Jenom pro úplnost.
Vy jste byl tenkrát ráno před tím malérem uspořitelný. Co bych tam dělal? A to se vás právě ptám. To je nesmysl. Já jsem nikdy na dvoře spořitelný nebyl. Že šlo o dvůr spořitelný, jste řekl teď vy sám. Ale my máme informace, že jste tam skutečně byl. Vždyť je to bába sklerotická. Neví, co bylo před hodinou, ale to, že v době krádeže jsem byl v průjezdě, to ví docela určitě. I když připustím, že se slečna Toufarová mohla mýlit, nechápu, proč jste ji vyhrožoval, když nám to řekne. Ona by mě mohla udělat strašnou ostudu. Jakou ostudu? No, říká, že jsem vyloupil tu kasu. Jo, to se na ní nesmíte zlobit. Ona si totiž všimla, že jste měl klíče od dvora. Stačí, když řeknete, na co jste měl ty klíče a máte pokoj. To je v pořádku. On byl totiž umížený. Ten dvůr je společný a já jsem měl ve čtvrtek celou noc službu. A takže on má alibi. On je úplně nevinný. Pan Tomeček to asi neudělal, byl na tom dvoře v docela soukromý záležitosti. Ženská? Hostinská? A ta je přece vdaná. No jo, je to nepříjemný. Jak se nám to zašmodrchá. Taky koukám. Je tohle vámi popsaný muž? Ne. Ne. Fanny přece říkala, že vypadal jako gauner. A tohle je hezký člověk. Ale ne zas tak docela hezký, jako byl ten, kterého viděla paní Horáčková, že? To ne. Mimochodem, pan drogista viděl taky toho pána se psem? Ne, to byl pan vedoucí ještě ve skladu. Proto ho jsem běžela až pak, když mě nechtěli pustit k Fanince. S vámi se nespolupracuje tak docela snadno. Dobrý den, paní Horáčková. Pořád nic? Děkuju, pane vedoucí, já se pak u vás zastavím. Co se s ní bavíš s bábou? Ta mi udělala pěknou ostudu. Kdybych neprodal to auto, tak jsem v tom lítal. Míša se musí schovat. Policie má jeho fotografii. Cože? Policie! Já ti to teď nemůžu vysvětlovat. A Faninku včera porazilo žlutý auto s vrahem. A ta policie je tak neschopná, že to chce hodit na Michala. Chceš ručník? Žlučník! To je z nervu. To je z toho, že vůbec nic nejím. Prosím tě, na tyhle ty figle ti skočí akorát vedoucí. Můžeš mi říct, co jsi dělal včera odpoledne? Bál jsem se. Zamčenej. Tady, pod peřinou. Nelži! Jsi chtěl přejet tetům autem! A dobře víš proč? No to vol! Vemeš si kartášek na zuby, pyžamo a buď to se odstěhuješ do opuštěný jeskyně v Resích, nebo se udáš. A tohle už musí skončit. Pyžamo má. Tak, můžeš jít. Tak když jdu. A nepočítej s tím, že na tebe budu čekat, až se vrátí z vězeň. To počítej s tím, že s tím nepočítám. Kam se to řídím, když muži zákonami v patách jdou? Kam se to řídím, tam dolů vzhůru za tetou. Tam štěkaj pistole a bloudí desperáti. A s rukou tetiček jen málo kdo se vrátí. Tam dole u tet mě čeká tichej kriminál. A v kraji Puchet tam štvát mě budou tety dál. Až stane se mou metou, státi se taky tetou. Tam dole u tet
tam je můj cíl. No, Míšo, to je o tebe hezký, že jsi přijel. Hermínka se zbláznila. Asi je to dědičný. Tetičky, vy jste dvě jediný rozumný bytosti, kam se můžu uchýlit. Je, to byl od Hermínky. An. Výborný. An. Výborný nápad. Taky, pusinku. Dvě třeba, ještě. Tak se schováš ještě. V půlně. Ano, a budeme ještě. Ti tam nosit jídlo. Je, stromeček. Míšo, tak. A pejskovi budeme nosit taky potravu, víč. Všecko bude dobrý. Míšo, jenom se nesmíš ukazovat u okna. A nestarej se o auto. Nemusíš mít žádnou starost, Míšo. To zamaskujeme za kůlnou. Ale bože, to ani nebude zapotřebí. Já jsem si zapsala číslo toho auta, co mě přejelo. Fanny, já tě obdivuju. CB 3001. Co teď? Pane bože, co teď? Zamknout. Míšanku, můžeš si tam zatopit. Kdyby ti byla zima, jsou tak naftový kamínka. No, jen tam buď. Tak to bysme měli. A co dál? Bude na dvoře. Já ti řeknu, kdo tu spořitelnu udělal. Kdo? Ty báby. To žlutý MBčko stojí u ní za kůlnou. Mě to napadlo už dávno. Tak a koukej, jsi radši rychle zmizet, tady jsou teď některý lidi na oranžový MBčka alergický. Vždyť si říkáš, že je to ta nejhezčí barva. Jak kdy? Teď zrovna ne. Takže si ho můžu nechat doma? Vždyť je tvoje. Vildo. Pane vedoucí, co máme dělat? Vy jste tady jediný inteligentní člověk, kterému se můžeme svěřit. Hned se vrátím do krámu. Pane vedoucí. Tady je taky žlutý auto. Nepleť to. Pane vedoucí, my jsme toho vraha chytili. Teď tady je číslo jeho auta. Ale představte si, co se stalo strašného. On je to totiž člen naší rodiny. Jak je to možný? CB 5523. Kde se tu vzalo? Dejte mi ten papírek. Ne. Dejte mi ten papírek. Nedám. Dejte to sem. Ne. Pane vedoucí. Pane Vedo, co hledáte, Vedo? Polina, dejte to sem! Pane vedoucí, ta spořitelna dělá tak otoka 6 let, ale dvojnásobná vražda na to už je pro vás. Buď to jste četl špatný detektivky, anebo nemáte nervy v pořádku. Ten lupič té spořitelny měl stejné boty, jako má pan vedoucí. Krupa. Ale pane kapitáne, my máme ještě jednoho pachatele doma v kůlničce. I se žlutým autem. Já to tuším, to je snoubenec vaší neteře, co? Já jenom nemohu pochopit, že číslo jeho auta taky souhlasí s číslem na tom papírku. Fanny, že to druhé bylo toho pána s tím autem, když jsem ještě nevěděla, že to je náš Míša. Zatímco to první číslo je číslo vozu, který Tomeček prodal slečně pana drogisty. Já to vždycky tak popletu. Nic si z toho nedělejte, paní Horáčková. Víte, nejhorší bylo, že jste panu drogistovi dala dokonalé alibi. Ale já byla celou tu dobu v drogerii. S drogistou? Vidíš? On byl ve skladu. Ale stejně jste toho lupiče odhalili vy. Podle těch bot. Ne, podle čísel bankovek, které pan vedoucí odevzdal s tržbou. Víte, paní Horáčková, on nebyl taková hlava, jak vy si myslíte. Vykradl jsem spořitelnu. Přejelte tu, zapal jsi to dolů. Konejte svou povědost.
Na ty první dvě věci máme někoho šikovnějšího. Jak pak se vám tohle podařilo? Ty moje, já jsem si chtěl přitopit, jak jsem tam byl zavřený. A v tom kanistru na naftu byl benzín. Jak je to možný? Zeptáme se pana drogisty. Ale z toho si nic nedělej, Míšo. Hlavně, že to všechno dobře dopadlo. I s paní pokladní. Buďte rád, že jste zůstal zdravý. Míšo! Puste! Míšo, neboj! Nebo já jsem se rozhodla, že na tebe budu čekat, než se vrátíš z vězení. Ale vždyť se vlastně vůbec nic nestalo. S tou kůlnou? Teď, když máme mužskýho v domě, tak tam opravíme. No, a Bobina bude mít taky ženich. Uděláme s Fifinkou, co je v našich silách.